Po tom, co Slovák zemřel, to kapelu opravdu velmi zdecimovalo a dokonce přemýšleli o tom, že by hraní zanechali. Ale jak asi všichni dobře víte, tak do kapely přišel John Frusciante a kapela se opravdu opět vyšvihla k dalším výšinám. Tam poté nastaly další personální změny, ale to už je jiná pohádka. Já bych si teď právě připomenul to období, kdy Red Hot Chili Peppers byli na vrcholu s Johnem Frusciantem. Vypadalo to asi nějak takhle.